Ahoj, tady Daniel Kolář a chtěl bych vám představit tým snů. Se svým týmem snů bych si chtěl zahrát na stadionu Horoměřic. Aby vesničani viděli, co to je tým snů. Brankářem bych se dal asi sám sebe, abych nezabíral místo těm lepším hráčům, s kterými bych si chtěl zahrát. Takže brankář budu já. Pravý obránce Dani Alves, protože v Barceloně prostě miluju, jak hraje a už tam hraje strašně dlouho a má všechny ty úspěchy, vlastně je jeden z těch strůjců, takže určitě Dani Alves. A stopera bych dal Thiaga Silvu, protože jsem měl tu čest si proti němu zahrát a nebylo to příjemné, takže by si chtěl zahrát s ním v týmu, takže Thiago Silva. A levýho beka, no, to mám jako víc kandidátů, líbí se mi Roberto Carlos, se mi líbil strašně. Ale jo, ale proč ne, dáme Roberta Carlose, protože si pamatuju, když jsem podával míče na Spartě a Sparta hrála s Reálem Madrid a on tam hrál zrovna, takže to byl pro mě velký zážitek, takže levý obránce Carlos. Určitě Zidane, střední záložník. To je prostě fantastický hráč, který si myslím, že je jeden z nejlepších vůbec, co kdy byl. Takže Zidane. Tak druhého středního záležníka jsem vybral Deka, protože v dobách, kdy byl v Barceloně, mi přišel se Xavim naprosto úžasný. Takže proti Xavimu jsem hrál, ten by tam samozřejmě rád bych si s ním kopnul, ale už jsem aspoň kopal proti němu, takže Deko by vyhrál. Tak Messi bude zprava, to mi nemůže chybět, jo, tak to. Všichni víme proč, takže protože je to nejlepší fotbalista na světě, co kdy běhal po hřištích a po jiné planetě podle mě, takže Messi zprava. A zleva, zapomněl, tam bude Ronaldinho. Protože, no prostě v Barceloně byl fantastický, takže Ronaldinho. Tak musí tam být Cristiano Ronaldo, to se ho nedá nic dělat, protože ať je jaké je, tak prostě ty fotbalové úspěchy má neuvěřitelný, takže rozhodně Cristiano Ronaldo je jeden z nich. Ten bude hrát třeba, jak je zvyklý, zleva. Hrotovýho útočníka bude hrát brazilský Ronaldo, protože ať v Barceloně nebo pak v Realu Madrid, no všude, kde byl, prostě byl naprosto úžasný v brazilské reprezentaci. No a pravýho útočníka. A musím dát Zlatana, no. Možná bych ho dal na hrot a Ronaldo doprava, ale Zlatan je druhý nejlepší hráč, proti kterému jsem kdy měl tu čest nastoupit, takže ten tam nesmí chybět. A můj tým snů se bude jmenovat. A vůbec to nemám vymyšlený, moje návrhy tady neprošly, takže třeba Kolářovci, FC Kolářovci. A chtěl bych si zahrát proti Barceloně v dobách, kdy začínal Leo Messi, kdy v útoku hrál vlastně ještě Eto, Deco v záloze, Ronaldinho a tyhle ty všichni.